Ahoj, já jsem Vašek, tohle je Peťan a ukážeme vám Fast Challenge. Fast Challenge je zábavná krátká soutěž, je to o rychlosti a jde o to, kdo dřív udělá 10 předem daných triků. Je to super v tom, že si to můžete zahrát třeba s kámošem ve třídě, o 10 stringů nebo o cokoliv jiného. Můžete použít jakýkoliv responsivní jojo. Tak jdem na to, Peťane? První trik je wind up. Podmínkou je, že se jojo musí dotýkat země. Jakmile jojo namotáte, tak jdete na sleeper, potom je forward pass, breakaway, hnedka potom around the world, walk the dog, třikrát rock the baby. Super. Potom jsou bikiny, stop and go. A jako poslední trik je skyrocket. A pozor, jojo musí vyletět nad hlavu. Kdo dřív jojo chytí, vyhrává. To bylo 10 triků, ze kterých se Fast Challenge skládá a myslím si, že si můžeme dát jeden Fast Challenge na ostro.